dneska všechny čtyři forze zahrály velice dobře. Samozřejmě ještě nás čeká poslední zápas s Kanadou, takže musíme počkat, co bude do té středy a ve středu se rozhodneme pro tu závěrečnou nominaci. Já myslím, že ta bojovnost, to nasazení, že dneska jsme brusili proti středě, že jsme vydrželi celý zápas a že potom už do toho přišla i hernost. Ten impuls tomu dala první formace a potom se přidali ty další řady. Dali ráz tomu zápasu, jak už jsem říkal, no, pozbudili ty druhé hráče, že taky si zašli věřit a dotáhli jsme to do toho konce. Samozřejmě to nebylo příjemné, že jsme pět faulů za jednu třetinu, 10 minut zaslabení, není příjemné a důležité bylo, že jsme to teda uranili, že jsme dostali jenom jeden gól v tom a že hned, jak jsme zašli rád pěti, že Kašpar dal krásnou bránku. No tak my jsme čekali, jak to nás bude působit, hlavně po té středě, že? Jak to psychicky zvládnou ti kluci, jak se z toho proberou. A teď jsme 2 dny hodně pracovali, jednak s videem, jednak na ledě. Ty určité nedostatky jsme chtěli odstranit. Já vím, že to je rychle, ale ti kluci se rychle učí, když se to do nich dává. A myslím si, že dneska to bylo vidět, že stali před bránku, nestali v rohách, nehrali v rohách, že měli větší důraz v obrané třetině, že hrali i přesilové hry, takže hodně se to za ty 2 dny změnilo.